No, Ryze teďka asi ne. The fuck you say to me, you little shit! Ale někdy určitě. Alex, jdeš hrát? Jsi ještě tu, ty sračko. Čau, Ryze. Bruh, chill. Renzi je jakoby klidně. Ale teďka není místo momentálně. Počkej 5 minut, tak dělej. Tak když mi to pošli teď, já se na to teďka podívám teda, když je čas. Co to je, vole? What the fuck is this? To by jebe, to seš ty jo, jakoby, tohle. Dobrý to je, máš to dobrý. To je dobrý. Random tape. Jak je random tapek? Co to kurva? Co to je? A tak se ještě můžeme podívat na jedno videjko, než přijde Alex, protože ten vole zase se vole podle mě jako by šel ještě vykadit, viď? Please, bitch, in the flesh, ay, how was you feeling, bro? Feeling like the four, I feel fantastic. Which one would you be, though? Mr. Fantastic, cause I'm money like an assistant.